Dobrý večer, je tu téma Z1 s podtitulem Biznis a společnost. Nejprve se podíváme na nejluxusnější časopis v Česku. Jmenuje se Royal Report, píše o nejluxusnějším životním stylu, jaký je na zemi možný, a jeho titulní stranu zdobí písmena z pravého zlata. Na čem staví jeho vydavatel obchodní strategii a jaký je vlastně o takový časopis zájem v době propadu tištěných médií ve prospěch internetu? Zeptám se v první části pořadu. A pak se podíváme na zdánlivou maličkost, která se stala samozřejmou součástí našeho života, pracovního i toho osobního. Samolepicí papírky na vzkazy a upomínky Post-it. Jeden z největších amerických vynálezů slaví 30 let. Kolik svým vynálezcům vydělal a jak se mu daří v konkurenci stejných výrobků jiných firem? Zeptám se ve druhé části našeho pořadu. Dotazy mým hostům můžete samozřejmě opět pokládat i vy, a to e-mailem na adresu tema.z1@z1tv.cz, přes Skype na tema.z1 nebo SMS-kou na číslo 733 697 200. Nejluxusnější český časopis Royal Report expanduje. Každým dnem by mělo být jeho první číslo určené pro silnou rusky hovořící movitou komunitu žijící v Česku. A jako historicky první český časopis bude Royal Report expandovat i do zahraničí. V nejbližší době by mělo být první číslo v Dubaji a Ománu. A následovat budou další trhy s velkým podílem mimořádně dobře situovaných čtenářů. Měsíčník Royal Report cílí na ty nejbohatší čtenáře. Vybírá si exkluzivní témata o tom nejlepším z celého světa a mimořádně luxusní je i jeho provedení. Titulní strana každého čísla je zdobena ručně odlévanými zlatými písmeny R, do kterých je mnohdy ručně zasazován broušený křišťálový kámen. Royal Report má v Česku bezmála 14 000 odběratelů a předplatitelů a je považován za jakýsi klub nejúspěšnějších, do kterého patří podnikatelská, politická a umělecká reprezentace. Nejvíce zaměřují na články o cestování, o různých destinacích a potom třeba samozřejmě i o hotelech, o hotelových spa. Čerpám inspiraci. Společnost Royal Group International, která časopis v České republice vydává, chce po uvedení Royal Reportu na trh Spojených arabských emirátů pokračovat vstupem mezi nejvlivnější čtenáře Velké Británie a Mexika. Na jaře příštího roku by se pak měly své mutace českého Royal Reportu dočkat i luxus vyhledávající čtenáři v USA. A teď už Miroslav Opelt, zakladatel a vydavatel tohoto časopisu Royal Report v České republice. Dobrý večer. Dobrý večer. Každého asi v tuto chvíli napadlo, kolik tedy vlastně může stát předplatné takovéhoto časopisu? Já bych to rád malinko upřesnil. Máme standardní edici, která stojí 150 korun jedno číslo. To roční předplatné je za 1500 korun, kde dostává čtenář dvě vydání zcela zdarma. Tahle edice, ta 4,5 milionová, to byla speciální edice k nějaké příležitosti, a to není jen časopis. V rámci toho předplatného je 12,5 hodiny předplacených letů soukromým letadlem plus 8 týdnů dovolené kdekoliv na planetě. Takže ten drahý zlatý Royal Report je trošku jiná edice, nejde pouze časopis, je to spíš takový cestovatelský klub. Ten standardní časopis Royal Report je trošku jinde. Ano. Takže jsou dvě, řekněme, k dispozici dvě verze. Ano. Jedna běžná, řekněme, masivně šířená, a jedna velmi speciální, která byla naposledy loni na podzim, jestli si dobře pamatuju, a chystáte třeba nějakou v nejbližší době? Tak my jsme tuhletu verzi udělali právě proto, protože 14 dnů po představení téhle verze jsme letěli do Dubaje na celkem velkou prezentaci, kde se tenhle titul ujmul, protože dubajští šejkové nemají neradí zlato, a ten časopis, který pro nás 4,5 milionu korun je trošku nehmatatelná věc pro většinu lidí. Tam pro většinu lidí je to drobná záležitost. Trošku jsme tam narazili s tím, že soukromý tryskáč je tam nezajímá, protože každý ho má na letišti, takže tam jsme trošku řešili jiné doplňky typu golfové rezorty v Evropě, lezení v Alpách. My se k tím specifikům toho dubajského trhu ještě dostaneme. Dobře. Každopádně vaše formulace nemají neradi zlato je opravdu zajímavá. Povězme si ještě, v čem se ten váš časopis Royal Report liší od ostatních časopisů nebo podobných časopisů na tom českém trhu. Ty rubriky, jak jsem se tak koukala, jsou relativně obvyklé: auto, moto, umění a sbírky, design, golf, moda, kosmetika. Co můžete nabídnout, nebo jaká je vaše obchodní strategie, abyste zaujali? Tak my to hlavně nepojímáme jako třeba některé ostatní časopisy formou: podívejte se, tohle auto stojí 15 milionů, kdo si může dovolit? Vůbec ne.
naši čtenáři, pro ně to je denní chleba, pro ně ty peníze nejsou nehmatatelné, takže píšeme o těch věcech tak, jaké jsou, a nevybíráme ty nejdražší věci na světě, vybíráme si věci, které jsou kvalitní a které našim čtenářům mohou dát nějakou radost, nebo mohou zpříjemnit život, nebo mohou cokoliv, takže píšeme ne cíleně o nejdražších a nejluxusnějších, ale o nejlepších, které fakt mají svou kvalitu. Takže nějak testujete ty výrobky, nebo jakým způsobem máme zahraniční i domácí zpravodaje, máme lidi, s kterými spolupracujeme, většinou odborníky, kteří nám dávají tipy na službu, produkt, věc, kterou bychom měli uveřejnit. Ale náš hlavní rozdíl je ten, že standardní časopis nejdřív vydá titul a potom čeká, kdo si ho koupí. My nejdřív hledáme čtenáře, nejdřív oslovujeme lidi, kteří mají určitý příjem a nabízíme jim předplatné. A teprve potom jim dáváme časopis. Takže my to děláme úplně obráceně, abychom inzerentům vydělali co nejvíc peněz a těm čtenářům dodali to nejlepší, co můžu mít. Já teď tady mám dotaz diváka, slyším pokyn z režie, jestli si ty články píšete vždy sami, nebo některé přebíráte i třeba z zahraničních médií? No, vždy sami. Vždy sami, takže veškerá ta tvorba je původní. Je autorská, ano. Jak velká je ta redakce, která to připravuje? Jak velký ansábl? Je to měsíčník? Je to měsíčník. My jako stálou redakci máme v podstatě 3 lidi, kteří jsou u nás. Nicméně ty články jsou postavené na externích odbornících. To znamená, o golfu nám píše člověk, který sám hraje a je jeden z nejlepších hráčů v Čechách, amatérských. O autech nám píše člověk, který těmi auty jezdí, který je testuje, který přesně ví, co jak. O investicích napíše pán, který sám investuje na burze, zná přesně každou akci, takže ty články máme odborně pojaté tak, že nemáme někoho v redakci, kdo by psal o něčem, čemu extra nerozumí. Každý článek musí být odborný, ať to je o jachtě, ať to je o posteli, ať to je o čemkoliv. Tak to je trošku rozdíl proti běžným pravidlům české žurnalistice. Jak se na vašem biznesu projevila krize? A navíc teda možná ani ne tak krize, ale ten odklon od tištěných médií k internetu, kdy lidé už nemají potřebu jít si koupit ten časopis, ale prostě když něco potřebuje, zaklikám do Google a mám to. Já si nemyslím, že titul našeho typu by byl nahraditelný internetem. To myslím, že internet nahrazuje spíš tištěná média typu novin, typu nějakých informačních věcí, protože tam ta informace v internetu je rychlejší a zadarmo v podstatě. Ten náš titul není úplně... No, nemyslím si, že internet by v tuhle chvilku časopisy obecně velmi rychle nahradil. Nicméně krize se projevila samozřejmě určitě. Spadly nám tenkrát tržby o nějakých 60-70%, tak jsme malinko měnili strategie, ale během čtvrt roku, 4 měsíců jsme byli zpátky na svém. Takže jaké jsou ty prodeje v současné době? V tuhle chvilku nejsou nezajímavé. To znamená, že třeba co se počty kusů toho časopisu normálního? Toho časopisu, my toho tiskneme necelých 18 tisíc. My vlastně, jak jsem říkal, nejdřív jsme hledali zákazníky, takže nejdřív jsme schánili vlastně, nebo oslovovali lidi s nabídkou předplatného, tím jsme potom posílali časopis. Takže my v tuhle chvilku z těch 18 tisíc, něco malinko přes 14,5 tisíce, posíláme konkrétně cíleným předplatitelům a zbytek distribuujeme na místech, kam ty lidi chodí, typu golfových klubů, butiků, hotelů, kam chodí jednat, kde se s tím časopisem můžou setkat a můžeme najít nového potenciální čtenáře. A zbytek má velmi malém nákladu, dáváme do PNS, do Traffic, zase na vybraná místa, většinou k místům, kde sídlí firmy a kde sídlí lidé. Kde je potenciální kupní síla. Jak funguje ta ekonomika toho vašeho vydávání časopisu? Přeci jenom člověk si řekne zlatá písmena, někdy i diamant v tom písmenu, byť ne samozřejmě v každém. Přece ta ruční práce, ten materiál musí být dražší, než je ten výtěžek z těho předplatného a podobně, když je tak nízký. Žijete z inzerce, dotujete to, jste investorem? Tak my jsme ten časopis dotovali asi první půl roku, ale jelikož časopis tohoto typu a této exkluzivity nikdy nikdo na světě neudělal, to je opravdu unikátní věc, tak se ten čtenářský klub celkem rychle rozrůstal a ten zájem o to byl. Jednak ten časopis vypadá dobře, má svou kvalitu, má svou úroveň, ale i redakční část toho časopisu je prostě psaná, jak jsem říkal, odborníky, takže ten časopis ví přesně, o čem mluví. A pokud něco doporučíme, má to. Tomu rozumím, ale... Kde berete teda peníze na jeho vydávání? Protože z předplatného bych nečekala prostým násobením, že by to vyšlo. Je to většinou reklama, jistě. Předplatné v podstatě zaplatí běžné výdaje, ale ten zisk a se to gro, tak je inzerce.
Vy jste v loni, už jsme se o tom bavili, jak si dražili tu speciální edici. Kdo byl těmi zájemci a kdo nakonec byl tím šťastným, kdo získal to předplatné za 4,5 milionu plus ty služby? Já bych u tohoto sortimentu nerad říkal nějaká jména zájemců. Nečekala jsem, spíš jasně. Bych chtěla slyšet třeba aspoň bližší specifikaci toho. Tak určitě ten časopis byl nabídnut. Máme mezi našimi čtenáři několik desítek miliardářů, kterým ten časopis byl primárně nabídnut, a nesetkali jsme se úplně s nezájmem. Myslím, že tahle edice má v Čechách své místo, protože to není jen časopis, je to v podstatě cestovatelský klub. Ale byla krize na podzim, takže to bylo asi zajímavé. Pojďme se ještě rychle dostat k těm vašim plánům na expanzi do zahraničí. Vy jste opravdu historicky první český časopis, který expanduje pod svou vlastní značkou do zahraničí, protože, jak jsme říkali, Dubaj, Omán v první řadě. Kdo bude a případně tedy kdo bude další? Tak já teda nevím o jiném časopisu, který by měl ty naše ambice. Vlastně ve Světové federaci vydavatelů jsme z Čech akorát my a Svaz vydavatelů v Čechách, Vydavatelská unie. Nám se daří celkem oslovit zajímavé vydavatele, nabídnout jim zajímavé podmínky. Takže která země teď bude následovat po Dubaji a po Ománu? Tak Omán a Dubaj, to je otázkou zhruba půl roku. Mělo to dopadnout už někdy v únoru, v březnu, nicméně ta legislativa není úplně jednoduchá. A hlavně v těchto zemích je trošku jiná cenzura než u nás, takže ten redakční obsah se musí pro ně upravovat a probíhá tam několik kol jednání. Nicméně Omán a Dubaj bude hotov v prvním polovití. Další země jsou by bylo Mexiko, Spojené království a Mexiko. Měli bychom ještě ukázat možná divákům, co budete v Dubaji distribuovat, protože tam zřejmě budete distribuovat to opravdu s tím zlatem. Můžete ukázat jenom velmi, velmi krátce divákům, máme posledních pár minutek, že bychom ukázali skutečný výtisk časopisu zdobený 18-karátovým zlatem, jste říkal. Je to ručně vyřezávané písmenka, jsou tam dva diamantíky. Dva diamantíky, takové malé diamantíky. Ano, to určitě budete domů opatrně s tímto. A tam vidíme ty standardní časopisy, které za 150 korun měsíčně může dostat každý smrtelník. Ruské číslo, já to takhle uklidím. Mm-hmm. Ruské číslo, opravdu ta komunita v České republice, rusky hovořící movitá, je tak silná, že se vyplatí pro ní dělat její vlastní vydání. Určitě, když máte kritéria na prodavačky v Pařížské ulici, tak ty holky musí umět rusky. Ruské nápisy v Karlových Varech, to všechno asi diváci vědí. Nicméně, že ta kupní síla těch nejbohatších klientů, že vy přece jenom cílíte ještě na tu špičku, je tak silná, že vám zaplatí speciálně vydávané číslo. Tak my toho ruského začínáme pouze 4000 kusů, neděláme toho masu. A neděláte to asi měsíčně? Ne, začínáme kvartálně, ale čekáme, že kolem prázdnin bychom se přehoupli na měsíční, protože už teďka máme obrovský zájem z řad inzerentů i z řad potenciálních čtenářů. Takže to ruské číslo bude úspěšné. Tak uvidíme, jaký jazyk bude příště, jestli vietnamština nebo jiný jazyk. Každopádně přeji hodně štěstí, děkuji za návštěvu ve studiu. Děkuji. Naschledanou. No a než se dostaneme k už avizovanému nenápadnému, ale geniálnímu americkému vynálezu, který slaví 30 let, podívejme se na přehled dalších společenských událostí s ekonomickým dopadem. České pivovary loni vyrobily téměř o 6% méně piva než v roce 2008. Klesla především produkce výčepních piv. Za propadem českého výstavu piva stál podle odborníků pokles zahraniční poptávky. Projekt prodloužení pražského metra linky A za téměř 19 miliard korun byl oficiálně zahájen. Na evropské třídě proběhlo slavnostní poklepání základního kamene. Trasa povede západním směrem přes Červený vrch, Veleslavín, Petřiny a Motol. Jenom 160 gramů váží kapesní projektor, který uvedla na český trh společnost 3M. Hodí se především manažerům, podnikatelům nebo obchodním cestujícím. Nemusí totiž sebou už nosit zvlášť notebook a projektor. Americká společnost Apple zahájí celosvětový prodej iPadu o měsíc později. Zájemci mimo Spojené státy si budou muset na novinku počkat zřejmě až do konce května. Důvodem je nečekaně silná poptávka na americkém trhu. Američtí investoři budou mít zřejmě šanci vydělávat na své schopnosti odhadnout komerční úspěch filmů. Sázení na jejich úspěch chtějí spustit rovnou dvě společnosti. Hollywood se ale staví proti. Jsou malé, barevné, lepí a změnili svět. Nevíte, o čem je řeč. Jde o obločky Post-it, papírky, které můžete kamkoliv přilepit a nechat na nich vzkaz nebo si s nimi něco založit, zvýraznit. A letos slaví 30. narozeniny.
A jak nápad vůbec vznikl? Spencer Silver nejdříve vyvinul lepidlo, které nepoškodí použitou podložku. O 20 let později pak Art Fry hledal způsob, jak do knihy vepsat poznámky a přitom ji nepoškodit. Nakonec se obě ideje propojily, bločky spatřily světlo světa a oba pánové byli letos přijati do americké národní síně slávy vynálezců. A evidentně si to oba zaslouží. Obchod s lepícími bločky se stal totiž největším trhákem od dob vzniku cigaret. Bločky ale nemají své místo jen v kancelářích a školách. Leckdy slouží i umělcům k jejich kreativním záměrům. Například kalifornská umělkyně Rebecca Murtaugh celou svou instalaci vytvořila právě pomocí různě barevných papírků. A povídat si o tomto vynálezu budeme s Janem Kočárkem, country business leaderem společnosti 3M. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak to tak vypadá, tak papírky slouží ke všemu jinému manažerům než k práci, ale chápu, že reklama je reklama. Kolik post-itů za posledních těch 30 let bylo vlastně použito? Umíte to spočítat? Bylo by to velmi obtížné, byly by to triliony kusů, to znamená obrovské množství, obzvlášť pokud bychom hovořili o celé řadě výrobků post-it, protože post-it zdaleka dneska není jenom ten žlutý papírový bloček, který všichni známe, ale rozšířil se do řady dalších aplikací. A v tom případě se nabízí otázka, kolik už vydělal tento vynález společnosti 3M? Pokud bychom měli hovořit o té 30-leté historii z hlediska obratu, tak bychom určitě hovořili o řádu stovek milionů dolarů. Americký dolar. Tak to je určitě zajímavý biznis na to, že šlo původně o papírek, který byl pomazaný lepidlem. Původně měl barvu žlutou. Ano. To je ten původní vynález, dneska už ho asi znají diváci ve spoustě barev. Proč právě žlutá? Žlutá vznikla čistě z pragmatických důvodů, protože pokud byste si lepila papírový bloček bílý na bílý papír, tak by zkrátka nebyl vidět. To znamená, ta světlá žlutá byla přirozená. Dneska samozřejmě existuje v řadě dalších barevných variant. Já možná jenom prostřední paní redaktorko, ten vynález byl ještě o něco možná kurióznější, protože ten původní vývoj lepidla měl směřovat k lepidlu, které mělo mít poměrně významně odlišné vlastnosti. Ta původní technologie skončila v uvozovkách v koši a až vlastně poté šlo k objevu, že zkrátka to lepidlo je úžasné v tom, že zůstává na papíře, ale nezůstává na tom podkladu. Na takže to byl vlastně takový trošku zmetek, že lepidlo nelepilo tak, jak si představoval jeho vynálezce, ale uměl udělat znouzecnost. To je, myslím, pěkné. Jaký je ideální rozměr toho pouzitu, nebo jak vlastně, co bylo v prvopočátku a jak to vidíte dneska? Ten asi nejtradičnější rozměr je čtvrcový pouzit bloček, který má přibližně 76 mm krát 76 mm. A to vychází z nějakých psychologických studií, nebo proč pro takový papír? To se přiznám, že nevím, ale myslím si, že to je ideální formát papíru na několik slov, to znamená na to, na co všichni pouzit bločky tohoto formátu používáme. To znamená na vzkaz u telefonu, na vzkaz na dokumentu pro kolegu. Na ledničce. Nebo, na ledničce, přesně tak. Kromě těch klasických bločků post-it dneska existuje podle vašich internetových stránek přes 600 dalších druhů se stejným označením. Hmm. Prosím, vysvětlete, 600 druhů čeho? Tvaru to znamená, papírku? Můžeme hovořit jednak o tvaru těch bločků, můžeme hovořit o barvách těch bločků, nakonec některé tady můžeme vidět. Ukážeme divákům určitě. Určitě nemůžu nezmínit další velmi rozšířenou věc, to znamená záložky post-it, kterými říkáme post-it index, které se používají na zakládání stránek v dokumentech, stránek ve smlouvách. Až po ty velkoformátové aplikace, takzvané meeting charty, to znamená samolepící velkoformátové papíry, na který se dají dělat poznámky v průběhu schůzek, jednání. Já se ale musím zeptat samozřejmě, protože tento váš geniální nápad nezůstal bez povšimnutí konkurence. Jak se liší vaše originální post-ity od papírku no-name značek nebo značek, které mají jakékoliv jiné jméno než 3M, když stejně lepí, mají také 760 mm krát 760 mm. Proč by si měl člověk kupovat post-it, když už se vyrábí dneska takhle masově? Post-it bločky mají pořád tu unikátní schopnost, že lepidlo zůstává na papírku, to znamená na tom bločku, i po jeho odstranění. To znamená, post-it bloček lepí tam, kam si ho skutečně nalepíte a dokonce, když to potom chcete sundat, tak ho sundáte znovu s tím lepidlem. To znamená, nezůstávají zbytky lepidla na vašem notebooku, takže na vašich dokumentech. Takže to máte nějak patentově chráněno, protože to je takový vynález? To vlastní lepidlo je samozřejmě chráněno patentově, protože to je patentovaná technologie. Bloček jako takový patentově chránit nemůžeme, to se jedná poměrně o generikum, ale vidíte, že všichni naši následovníci kopírují naše formáty, snaží se kopírovat naše barvy, ale jednu věc zaručeně zatím nedokáže nikdo okopírovat, to je ta technologie použitá v lepící vrstvě. To je stále unikátní.
Určitě je rozdíl, když si člověk něco přilepí na notebook, jak asi všichni často děláme přes veškerou elektronickou komunikaci, tak komunikujeme prostě z lístečků a není to toho lepidla špinavé, ale právě ta elektronická komunikace si myslím, že musí značně snížit vaše příjmy z tohoto vynálezu, protože odklon od papíru k tomu psát si ty vzkazy elektronicky určitě je. Jak se zacvičilo, jak se říká, s vašimi příjmy? Překvapivě nezacvičilo, protože samozřejmě byť všichni, nebo ne všichni, ale dneska valná většina lidí používá od notebooků přes chytré telefony, PDA systémy, to znamená elektronické formy komunikace, ale pořád udělat si poznámku na kousek papírku, který zároveň ještě drží někam, kam si ho můžu nalepit. Tahle ta potřeba pořád zůstává v kanceláři, zůstává v domácnosti, když si potřebujete poznamenat něco u telefonu. To znamená, že paradoxně necítíme odliv množství bločků, naopak celkově množství používaných post-it bločků na celé planetě stále vytrvale roste. Viděl jsem, jak v řadě kancelářích, které jsou velmi, velmi proelektronizované, tak monitory počítačů samozřejmě oblepené post-it bločky. Ano, to mají nejradši IT pracovníci, to vím obecně. Dotaz diváka, pokyn z režie, jak dlouho by měl ten papírek vydržet opakování, nalepení a podobně? My samozřejmě říkáme, že to opakované přelepení je možné, ale tam už potom velmi záleží, jaký to je povrch. To znamená, pokud je to papír. Z patentu nevyplývá nějaká v podstatě vlastnost mimořádná. Pokud je to papír, to znamená relativně hladký povrch, tak to lze samozřejmě mnohonásobně. Pokud je to nějaký hrubší povrch, obzvlášť pokud má třeba nějakou vysokou teplotu, tak pak samozřejmě ta účinnost klesá. Každopádně starosti tohoto diváka bych chtěla mít, ale my, co si lepíme papírky i na mobil, tak určitě víme, o čem mluví. Vy v tuhletu chvíli také spolupracujete, nebo spíš jste autorem elektronické verze toho lepícího papírku. Někteří diváci ho možná neznají, nebo možná nevědí, o čem přesně mluvíme, přibližte to. My jsme před lety, když přišla elektronická komunikace do širšího použití, přemýšleli, jak bychom teda post-it bloček mohli dostat i do téhleté formy, to znamená, existuje post-it software, který vám umožňuje zkrátka v počítači nainstalovat si malý softwarek a pak používat post-it bločky na ploše vašeho počítače v dokumentech. Dokonce pokud někdo chce, může si posílat elektronické post-it bločky. Což už je tedy opravdu bizarní, ale právě to vidíme na obrazovce, jak fungují tyto programy. No, nejpopulárnější jsou elektronická post-it srdíčka, takže. No tak myslím si, že tento vynález bude mít také ještě velký ohlas, hlavně mezi mladou generací. Pojďme si ještě něco říct o tom, jak byli ti dva původci tohoto vynálezu přijati do americké síně slávy. Co to znamená? Přeci jenom každý, kdo se na té papírky podívá, je to jenom papír s lepidlem, při vší úctě k oběma vynálezcům. Co tedy to přijetí do americké síně? Americká síň slávy je velmi prestižní záležitost. Americká síň slávy vznikla v roce 1973. Založil vlastně americký patentový úřad spolu s úřadem na ochranu duševního vlastnictví. In memoriam je v síni slávy například Tomáš Alva Edison, respektive jeho vynálezy. Můžeme hovořit třeba o žárovce. A letos o 30. narozeninách post-it bločků vstoupily post-it bločky do síně slávy například s technologií, která umožňuje přesné pozicování GPS družic. Takže je vidět, že ani tak nezáleží na tom, jestli to je unikátní elektronický systém anebo velmi chytrá maličkost. Je prostě unikátní, má velký přínos pro nás jako pro lidi na planetě, takže tam právě patří. Vy říkáte, že všechny ty bločky, všechny ty papírky jsou vyrobené z recyklovatelného materiálu a vyrábíte také recyklované bločky. Já teda můžu tady zatím ukázat, co budete odpovídat. Je opravdu je možné dneska to vyrábět všechno z recyklovatelného materiálu a ekonomicky to unést? Možné to je, samozřejmě. My jsme rádi, že můžeme jít touhletou cestou, nebo ne, že můžeme, ale že chceme jít touhletou cestou. A to samozřejmě jak globálně v rámci korporace 3, jak se snažíme být opravdu co nejvíce zelení, to znamená co nejvíce šetrní k životnímu prostředí. A jsem rád, že to platí i tady v České republice, protože my jako pobočka místní máme vizi takovou, že chceme přispět k České republice zdravější, bezpečnější a zelenější. Kromě toho, tak mimochodem je to přeci jenom módní vlna, na které, když firma pochopí, že je dobré se svést, tak určitě uspěje, protože bio a ekologické aktivity jsou určitě populární. Zjišťuji, že čím větší maličkost, tím více dotazů diváků, takže tady máme další dotaz a to, jste schopni vyrobit bločky i na přání v nějakém tvaru podle přání zákazníka?
Nebo je to možné vyrobit? Ano, je to možné, děláme to už nějakou řádku let, to znamená, ať už se jedná třeba o personalizované post-it bločky, to znamená ten tradiční žlutý obdelníček s vaším jménem, vyseknuté formy bločků, které právě držíte v ruce, až po reklamní post-it bločky, to znamená bloček, který je ve tvaru a s logem firmy, značky, to znamená post-it bloček už není jenom komunikační médium, v tom smyslu poznámka, abych nezapomněl, ale opravdu i forma reklamní komunikace. Tak vám každopádně přeji hodně úspěchu a děkujem za návštěvu ve studiu. Já děkuji také vám. Naschledanou. No a z dnešního pořadu Téma Z1 je to pro tuto chvíli a pro dnešní večer vše. Pokud jste ho nestihli celý nebo se na něj chcete podívat ještě jednou, pak vám doporučím stránku www.youtube.com/z1tv. Pravidelné časy repríz tohoto pořadu jsou pak 9 hodin 30 minut a 15 hodin každý všední den. V pondělí tu bude Téma Z1 opět. Aneta Snopová bude se svými hosty hovořit o ekonomických receptech nových politických stran. Vyspovídá mimo jiné prvního místopředsedu TOP 09 Miroslava Kalouska a předsedu strany práv občanů Miloše Zemana. Mějte se hezky.